Koncert nazvaný Děti dětem patří již několik let mezi tradiční květnové koncerty Základní umělecké školy Jindřicha Pravečka v Lanškrouně. Také letos byl sál zaplněn do posledního místa dětmi a jejich rodiči. Posluchači vyslechli na úvod skladbu Humoreska od Antonína Dvořáka v podání školního orchestru Muzika Viva s dirigentem Olehem Stepasiukem. Dále přišli na řadu mladí hudebníci, kteří malým posluchačům předvedli mnoho nástrojů, které se v Lanškrounské základní umělecké škole vyučují. Také letos dostal příležitost se představit se svým programem pěvecký sbor Motýlek z mateřské školy Volkrova a své pásmo lidových písní na závěr předvedli žáci hudební přípravky pod vedením Taťány Stepasiuk. Na mnohých malých solistech, kteří poprvé hráli před zaplněným hledištěm, byla vidět tréma. Přesto všechna koncertní čísla sklidila velký a zasloužený potlesk. Program koncertu sestavila a slovem provázela paní Marta Obrová. Pochvala patří všem dětem za předvedené výkony, jejich učitelům za trpělivost, ale také rodičům za vedení svých dětí k hudbě.